No, zhodnocení utkání je to zápas, ze kterého jsme měli dost velký strach, protože jsme věděli o síle soupeře. Navíc jsme ještě měli z minulého zápasu dva vykartovaný, takže nám museli přijít pomoct kluci z mladšího dorostu. Tři body jsou doma, žádná krása asi to nebyla, ale účel to splnilo a tři body máme doma. Takže já jsem s výkonem kluku spokojený. Plnili přesně to, co jsem jim říkal, jak budem hrát, a já jsem spokojený. Utkání, kdy jsme nezvládli jednu situaci po odraženém míči, dostali jsme branku. No a o tom tomu se nechci vyjadřovat vůbec. V první půli se nám nedařilo, soupeř byl lepší, druhou půli jsme ho prakticky nepustili, za polovinu hřiště neproměnili jsme šance a to rozhodlo. Místo, aby jsme vyhráli 4-1, prohráváme 1-0 neproměněnýma šancema. To už jsme se dostávali pod tlak, to už pak bylo někdy o štěstí, no ale takový je fotbal, že jo. Minule jsme hráli hezký fotbal a prohráli jsme, takže dneska jsme ho zas tak hezký nehráli, ale hráli jsme účelně a dopadlo to dobře. Tak, když to zhodnotil první půl, jsme vlastně s ničím ničemu nepustili, měl jednu střelu, to ještě skončilo vedle, hráli jsme to, co nám trenér Vávra řekl. Druhou půli už jsme se dostali pod tlak, hráli jsme nakopávaný balony, bohužel jsme to nezvládli udržet, soupeř byl druhou půli lepší, ale vyhráli jsme a to se počítá, to je důležitý. Tak v první řadě za tu porážku můžeme samozřejmě sami, měli jsme tam spoustu šancí, v druhém poločase jsme soupeře nepustili v podstatě za půlku. V první poločase jsme trošku zaspali, domácí byli rychlí, hráli dobře. Chvílema nás si přehrávali, tu branku si možná zasloužili, i když bych řekl, že tam tomu předcházel offside, protože ten hráč vlastně byl 3 metry za náma, byl úplně sám před brankářem a my jsme stáli mimo vápno. Ale těžko se k tomu vyjadřovat, tý rychlosti to člověk vidí trošku s emocema. V druhém poločase jsme byli lepší, přehrávali jsme, byli jsme vlastně na jejich půlce celý poločas. Byly tam dvě situace ve vápně, kdy jsem byl přesvědčený, že došlo ke kontaktu, že tam byl faul, rozhodčí to posoudil, jak to posoudil. Trošku mě to mrzí, že ty rozhodčí znám hrajou přebor 8 let, takže vím, jak to tady chodí, rozhodčí pískají výborně, prostě jsem s nima byl vždycky spokojený, dneska jsem naprosto zklamaný. Vůbec nevím, proč takhle pískali, proč. Prostě ten metr byl odlišný pro domácí a pro nás. Fakt jsem to zažil poprvé za 8 let Třeboru a je mi to fakt líto, protože to člověka mrzí. Prostě hraje fotbal, že ho má rád a dneska nám to hodně zkazili rozhodčí.